posádky helikoptéry, kámo. Zabit, pochcat, zakopat. A můžu jako kopilot jako... Můžeš kopilot jako řídit. Však Ale to dělal ne, ten Mamrt, vole. Ne, No co? já jako střílet z těch raket, co si můžu. No tak když vezmeš Pravidelný střelec jsem já. kontrolu, tak asi jo. Když tam nemáš optiku. Nemám. Nemáš. Tak počkej, tak ty když půjdeš jako kopilot a převezmeš kontrolu a já jako pilot? Proč? Jako, že bys střílel, nebo? No jasný. Tak by to nedal Benov. Co? To jsou fixnutý rakety. To je tam přivařený, to není jakoby na otočný turetě. Ty rakety, Benov. Počkat, co se mi teď jako snaží říct? Já nevím co, Benov. Jakože já budu lítat a ty budeš střílet rakety. No. Je Ne, to pičovina. Lete už. bude úplně blbej ten člověk. Benov, vlez za ten turet a pust mě na pilota. Ty rakety, počkej, já to unlocknu. Ty rakety jsou tam, vole, přivařený na tu helikoptéru. No já vím, ale No jako, a jak jako, že... co se mi tím snažíš říct? Ne, jako co se mi ty tím snažíš říct? Hej kámo, lete už. Já se tím Dobrý, snažím říct sorry. to,